Takže toto video venujem pre Dávida a jeho celú rodinu. Od Chanel. Rodina na prvním místě. Slovo rodina je pro mě vše a já vás mám rád. Slovo rodina je pro mě vše, chci srdce vám dát. Musíme držet spolu, nikdy nepadat na dno. Musíme držet spolu, segry, bráchové, mamo. Mama je silná, vychovala 4 děti. Všechno zvládla sama, život není, brácho, lehký. A proto tady klečím a zpívám, mámo, já mám ti rád. Yeah. Ty jsi jediná ženská, kterou na tom světě budu poslouchat. Yeah. Bráško, buď silnej, máme tady oba krásné děti. Yeah. Bráško, buď silnej, však rodinu tu máš. Yeah. Bráško, buď silnej, a máme tady oba krásné děti. Yeah. Bráško, buď silnej, však rodinu tu máš. Yeah. Hey, na, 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 na. To je všechno, co jsem ti chtěl já říct. Yeah. Asi na, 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 na. Rodiny křídla odlítaj a teď jsou pryč. Yeah. A proto na, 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 na. To je všechno, co jsem ti chtěl.